tomto videu se poslechem naučíte 10 vět, které se týkají řešení problémů v angličtině. Poslouchejte opakovaně, abyste se naučili lépe mluvit anglicky a získali větší jistotu v běžných situacích. There is something wrong with this. Něco s tím je. It isn't working properly. Nefunguje to pořádně. I don't understand what went wrong. Nechápu, co se s tím stalo. I am not sure what to do. Nejsem si jistý, co mám dělat. What should I do now? Co mám teď dělat? Maybe we can find a solution. Možná najdeme nějaké řešení. Let's try a different way. Zkusíme to nějak jinak. We need to fix it. Potřebujeme to opravit. That might work. To by šlo. Let's take it step by step. Podíváme se na to krok za krokem. I have to solve it as soon as possible. Musím to vyřešit co nejdřív. Every problem has a solution. Každý problém má řešení. Líbilo se vám toto video? Dejte mu like a koukněte na další videa, abyste se slovíčka správně naučili. Poslouchejte toto video opakovaně, abyste si věty zažili. Slovíčka z tohoto videa najdete vypsané pod videem. Přihlaste se k odběru kanálu czenglish.cz, aby vám neunikla podobná videa. Zaregistrujte se do pravidelného opakování angličtiny zdarma, odkaz najdete pod videem.